Pacientům s Alzheimerovou nemocí chybí těm v počátečním stádiu hustší síť pracovišť a ambulancí, která se tou problematikou zabývají. Pro ta pokročilá stádia onemocnění chybí větší množství míst v různých sociálních a pečovatelských zařízeních. Co chybí všem dohromady, je vlastně rychlejší zavádění těch nových poznatků do praxe, toho, co je třeba dostupné v jiných zemích, včetně třeba biologické léčby, která určitě není určená pro všechny pacienty, ale na druhou stranu některým vybraným může výrazně pomoci. My jako lékaři jsme připraveni zavádět ty nové poznatky do praxe a chtěli bychom zlepšit prevenci, povědomí o prevenci, k tomu slouží třeba mobilní aplikace Terapíno. Chtěli bychom mít k dispozici ty nejnovější nástroje pro diagnostiku a včasný záchyt. To je problematika krevních testů, vyšetření pomocí PETu nebo z mozkomíšního moku a rádi bychom měli možnost vybrané skupině pacientů, kteří splní ta přísná kritéria, nabídnout moderní biologickou léčbu, která je již ve světě dostupná.